Čau. Ahoj. Prosím tě, volali ti ze Zimáku? Teď mě volali před asi půl hodinou. Není to hezký? Tamhle jsou nějaký magoři. Kdybych nebyl tak starý, tak tam ještě jsem. Vám chtěl věnovat tady na začátku, co si vedme Ondru, našeho smělýho litvínovského muzikanta. Který, ale o to lepší muzika. A on nám teď zahraje litvínovskou hymnu. Tak, aby jsme si společně tu litvínovskou hymnu zaspívali s Ondrou. Pro pana Dílose. Já bych měl ještě velikánskou prosbičku, protože my jsme jako fanklub si koupili tenhle ten váš historický dres a mě by bylo ctí, kdyby nám ho tam podepsal kapitán. Aby jsme si ho mohli vystavit u nás. To by to pro nás velká.